Ahoj, tady Honza. Vítám vás u podcastu High on God, ve kterém prezentuji své úvahy na nejrůznější náboženská témata. Jelikož jsem vyrůstal u svědků Jehovových, většina dílů byla a pravděpodobně i bude o mých zkušenostech z této radikální náboženské organizace. A nejinak tomu bude i dnes, kdy se podíváme na kauzu, která v poslední době hýbala a často stále hýbe českou odnoží svědků Jehovových a částečně i klasickou veřejností. O co jde? České ministerstvo kultury již nějakou dobu vyšetřuje tuzemskou organizaci svědků Jehovových. Existuje totiž podezření, že svědkové u nás porušují zákon. V čem? A jak na vyšetřování reagují samotní svědkové? To se dozvíte v následujících minutách. Na úvod tohoto dílu bych řekl něco k jeho koncepci. Budu zde postupně číst dva dopisy, které v prvním případě napsali vedoucí České odnože svědků Jehovových a v druhém případě zástupce Ministerstva kultury. Tyto dopisy, myslím, celé téma dobře orámují a ukáží, o co vlastně jde. Mezitím budu celou záležitost komentovat. Chtěl bych však zdůraznit, že tak budu činit čistě podle vlastního názoru. Problematika to je velmi složitá, takže nechci působit, jako tomu ostatně dělají svědkové, že jsem nějaký arbitr pravdy a že neexistuje jiný pohled, jak celou záležitost chápat. Každý by si tedy na tuto kauzu měl udělat vlastní názor. Ale teď už pojďme k věci. Čeští svědkové Jehovovi jsou vyšetřováni Ministerstvem kultury, pod jehož agendu pro někoho možná překvapivě spadá i tuzemský náboženský život. Proč jsou vyšetřováni? Ze dvou hlavních důvodů. Za prvé, ministerstvo zkoumá problematiku transfúzí, respektive skutečnost, že svědkové Jehovovi nepovolují transfúzi svým dětem. Druhým důvodem vyšetřování je praxe takzvaného vyhýbání se, kdy bylo u svědků dlouhá desetiletí pravidlem, že mají ukončit jakýkoliv kontakt s bývalými členy organizace. Tedy lidmi, kteří byli vyloučeni nebo se rozhodli organizaci opustit. Jak už jsem říkal dříve, dostali se ke mně informace, že vyhýbání se již není tak důsledné jako dříve a svědkové jsou nabádáni, aby kdysi ostrakizované bývalé kolegy zvali na setkání a zkoušeli je vrátit na cestu víry. To je oproti dřívějšímu stylu velký obrat. Údajně došlo k takzvanému novému světlu, tedy zásadnímu pochopení písma, při kterém svědkové upravují své nauky. Toto pochopení přichází prostřednictvím Svatého Ducha na vedoucí sbor v USA. Vedoucí sbor, veden Svatým Duchem, zavalil, a to na základě vybraných biblických veršů, jejichž pravý význam byl objeven až nyní, že mají svědkové dávat druhé šance. Tyto takzvaná nová světla jsou samozřejmě častou taktikou vedoucího sboru, jak ovlivňovat miliony věřících a například do kolečka omlouvat stále nepřicházející apokalypsu. Tato zpráva je samozřejmě ku prospěchu, nicméně pro mnohé je to velmi hořkosladké. Dlouhá historie svědků Jehovových je plná příběhů bývalých svědků, kteří umřeli osamoceni nebo museli naprosto změnit svůj život, jelikož s nimi odmítala být v kontaktu i vlastní rodina. Tyto středověké taktiky platily ještě několik málo let zpět. Aktivní jsem byl mezi svědky naposledy před 10 lety, ale pamatuji si, že tehdy bylo ono vyhýbání se běžnou praxí, o které se nediskutovalo. Sám také vzpomínám na několik případů, kdy byly trvale narušeny rodinné vztahy. To vše jen kvůli odlišným pohledům na víru. Tak to ostatně bylo i u nás doma. Co se týče transfuzí, tak o nich v dnešní době rozhoduje zejména lékař. Volba rodičů, kteří si například nepřejí transfuzi u svého malého dítěte, tak v případě ohrožení jeho života nemusí hrát roli. Další věcí je, že jsou stále rozšířenější transfuze krevních náhražek, které svědkům tolik nevadí, byť na toto téma se i mezi svědky stále vedou živé diskuze. Oba důvody vyšetřování jsou tedy diskutabilní. Vycházejí sice z dřívějšího chování svědků, je však otázka, kterou si netroufám zodpovědět, jak takové vyšetřování skončí, jelikož v současnosti jsou svědkové umírněnější a zdá se, že i čím dál otevřenější. To se týká i na první pohled nepodstatných detailů. Například také povolili mužům nosit vousy, což bylo dříve tabu. Právě na takových maličkostech se ale dá vypozorovat, že se organizace mění, aby měla větší šanci získat mezi sebe více členů, co jsou i jejich hlavní finanční zdroje.
Můj osobní názor je, že je na svědky stále větší tlak. Díky rozšířenému internetu je velmi lehké najít jejich kontroverze a skandály. Snaží se tak zbavit některých sektářských praktik a ukazovat se v lepším světle. A nyní k tomu, myslím, nejzajímavějšímu. V následujících minutách přečtu 2 oficiální dopisy. V prvním případě se jedná o dopis československé pobočky Svědků Jehovových pro zdejší sbory. Jen pro připomenutí, pobočka je jakési centrum, odkud se řídí právní záležitosti, překlad a distribuce náboženské literatury a podobně. A sbory, to jsou ty separátní skupiny, kterých jsou jen u nás desítky a ve kterých probíhá pravidelná náboženská výuka a jejich členové jsou spolu několikrát týdně a je to ta nejbližší komunita. Budu tedy číst listinu, která byla sborům poslána jako oficiální oznámení i výzva k činům. Tento dopis byl sborům poslán 18. prosince, kdy se svědkové rozhodli reagovat na informace o vyšetřování. Následuje text dopisu. Oznámení 18. prosince 2024. Za prvé, hrozba zrušení registrace. V posledních několika měsících se pobočka dozvěděla o krocích, která podniká samostatné oddělení církví a náboženských společností Ministerstva kultury ČR a které by mohly vést ke zrušení registrace naší právnické osoby NSSJ. To je mimo jenom zkratka Náboženská společnost Svědkové Jehovovi NSSJ. Dále pokračuje text. Vláda uvádí, že má výhrady proti několika našim naukám včetně. Za prvé, uplatňování biblické zásady vyhýbat se krvi v případech, kdy rodiče rozhodují o nezletilých dětech. Za druhé, uplatňování biblické zásady omezit společenský styk s těmi, kdo byli odděleni od sboru nebo se od něj oddělili sami. Rozhodnutí o zrušení registrace NSSJ by mohlo znamenat, že bychom ztratili právo organizovat jménem právnické osoby shromáždění a sjezdy, stejně jako další práva, například konat svatební obřady nebo kázat ve věznicích. Mohlo by to také znamenat, že sály království, sjezdové sály nebo další naše náboženské budovy v České republice budou zabaveny a převedeny na stát. Takový krok by byl v rozporu s mezinárodními lidskými právy a soudními rozsudky, které se týkají svobody vyznání a svobody sdružování. Za druhé, písemné stížnosti. Pobočka v současnosti podniká kroky na obranu proti hrozbě zrušení registrace a ráda by vás požádala o pomoc. Prosíme každého zvěstovatele v České republice, který si to přeje, aby zvážil, zda by mohl poslat úctivé dopisy obsahující stížnost proti hrozbě zrušení registrace NSSJ, a to těmto státním představitelům. Prezidentu ČR, předsedovi vlády ČR, ministru kultury, ministru spravedlnosti, ministru zahraničních věcí a samotnému oddělení církví a náboženských společností Ministerstva kultury. Všem představitelům můžete napsat podobný dopis. Kontaktní údaje jednotlivých státních představitelů a body, které byste mohli ve svých stížnostech změnit, můžete získat od sborových starších. Prosíme vás, abyste zmíněnou záležitost zahrnuli do svých modliteb. Nepochybujeme o tom, že Jehova bude své služebníky dále podporovat a že žádná zbraň neuspěje. Jak řekl prorok Eliša svému sloužícímu, neboj se, těch, kdo jsou s námi, je více než těch, kdo jsou s nimi. Tak to je prosím text celého oznámení. Když došlo k jeho přečtení, zavládla v mnoha sborech panika. Začaly se šířit konspirační teorie, že se proti svědkům chystají policejní zátahy, že budou svědkové vyhazováni z práce a tak dále. Abych znovu připomněl, svědkové věří, že brzy dojde ke konci světa, kdy budou nejprve pronásledováni, aby je pak nakonec Bůh zachránil a pobyl všechny nevěřící. Svědkové poté budou spokojeně žít v ráji. Mnozí si tedy možná mysleli, že toto oznámení je začátek slíbeného pronásledování a že je čekají velmi těžké časy. Nakonec to ale tak horké určitě nebude a jako již mnohokrát se ukáže, že žádný konec světa za rohem není. Tak jako tak, reakce svědků byla velmi silná, což dokazuje i druhý dopis, který si zde dovolím přečíst. Jedná se o oficiální dopis zmocněnce Ministerstva kultury. Odpověď členům náboženské společnosti Svědkové Jehovovi na podání, která zaslali Ministerstvu kultury ve věci kroků samostatného oddělení církví a náboženských společností. Vážení spoluobčané, milí Svědkové Jehovovi. V posledních měsících Ministerstvo kultury obdrželo několik tisíc vašich dopisů, v nichž vyjadřujete nesouhlas s postupem samostatného oddělení církví a náboženských společností.
S ohledem na extrémní počet doručených podání není v možnostech ministerstva každému z vás individuálně odpovídat. Proto jsem požádal vedení náboženské společnosti Svědkové Jehovovi, dále jen NSSJ, aby vám tuto odpověď zprostředkovalo stejným způsobem, jakým jste byli vyzváni k odesílání vašich dopisů úřadům. Na úvod mi dovolte napsat, že si velmi vážím každého názoru občana České republiky a neberu jej na lehkou váhu. Všemi doručenými dopisy se důkladně zabýváme a čteme je. Rád bych proto uvedl na pravou míru některá nedorozumění, ke kterým v souvislosti se zveřejněním výzvy došlo a která mohou způsobovat zbytečné obavy. Především je třeba uvést, že žádné správní řízení o zrušení registrace NSSJ neprobíhá. Ministerstvo v současné době pečlivě vyhodnocuje obsah vašich dopisů a teprve potom rozhodne, zda existují důvody pro jeho zahájení. Je zřejmé, že pokud ministerstvo dojde k závěru, že NSSJ zákon neporušuje, správní řízení zahájeno vůbec nebude. K vašim vyjádřením bych rád podotknul, že ministerstvo nijak nehodnotí, zda učení NSSJ odpovídá biblickým zásadám. K tomu není kompetentní. Jistě však chápete, že mezi povinnosti ministerstva patří dbát na dodržování zákona a právě to je pro nás jediným relevantním kritériem. Ačkoliv v tuto chvíli nelze předjímat další vývoj, v každém případě vás mohu ujistit, že v České republice je náboženská svoboda garantována všem věřícím, tedy i členům neregistrovaných církví a náboženských společností. Všichni občané mají právo na rovné zacházení a nikdo nesmí být diskriminován za své náboženské přesvědčení, a to i když jeho církev nebo náboženská společnost není registrovaná. Pokud by se kdokoliv z vás stal obětí diskriminace proto, že jste Svědkové Jehovovi, obraťte se s důvěrou na příslušné státní instituce, které se vás kdykoliv zastanou. Ujišťuji vás, že ministerstvo vám nikdy nebude nařizovat, s kým máte udržovat přátelství, ani vám nebude zakazovat se svými přáteli se scházet. Stejně tak platí, že transfuzi krve či jejich složek nebude možné ani v budoucnu poskytnout zlatilému pacientovi bez jeho svobodného a informovaného souhlasu, přičemž posouzení ohledně kvality lékařského zákroku nenáleží do kompetence Ministerstva kultury. Častou vaší starostí je také údajná hrozba znárodnění vašich sálů království, které jste vybudovali většinu z vlastních prostředků a vlastními silami a k nímž proto máte osobní vztah. Tato obava patrně vyplývá z nepochopení paragrafu 24 odstavce 6 církevního zákona. Z důvodové zprávy k zákonu plyne, že stát je povinen zajistit, aby majetek určený k náboženským účelům nebyl využit pro účely jiné. V souladu s úmyslem zákonodárce, tedy náboženská společnost může tento majetek před případným zrušením své registrace, pokud by hrozila, převést na jiného vlastníka tak, aby stále sloužil k účelům, ke kterým byl vybudován. Patrně víte ze zpravodajství, že v nedávné době jedna registrovaná církev svůj nemovitý majetek převedla na svoji zahraniční sesterskou organizaci a úřady tento převod posvětily. Stejný postup může uplatnit kterákoliv jiná náboženská společnost. Teprve pokud by náboženská společnost nepřevedla svůj majetek na jiného vlastníka, stát by byl nucen o likvidačním zůstatku rozhodnout sám. To však není záměrem státu, ale pouze krajní možností pro případ, že by náboženská společnost o svém majetku nerozhodovala sama. Jak jistě víte od svých bratří a sester z Norska, kde byla donedávna po určitou dobu registrace Svědků Jehovových zrušena, a z Litvy, kde byla registrace zamítnuta, v těchto zemích k žádnému pronásledování Svědků Jehovových nedochází. Rád bych znovu zdůraznil, že v současné době ministerstvo pečlivě vyhodnocuje vaše dopisy a další materiály, které nám zástupci NSSJ předali, a proto v tuto chvíli není možné předvídat, jaký závěr z vyhodnocování vyplyne. Nelze tedy předjímat, zda správní řízení vůbec bude zahájeno, natož pak s jakým výsledkem by případně skončilo. Cílem ministerstva v žádném případě není zrušit registraci NSSJ, nýbrž dosáhnout stavu, kdy církve a náboženské společnosti v České republice postupují v souladu se zákony. Osobně si velmi vážím společenského přínosu NSSJ jakožto 5. největší církve a náboženské společnosti v Česku. Ministerstvo nemá v úmyslu jakkoliv poškodit její jméno. Vážím si každého z vás, kdo se na nás obrátil. Petr Šimůnek, vedoucí samostatného oddělení církví a náboženských společností, 17. dubna 2025.
No, abych řekl pravdu, závěrečné osobní ocenění přínosu svědků Jehovových mi jako člověku, jehož matka se zabila právě na základě cestných náuk této náboženské skupiny, přijde již navíc. Chápu ale, že svědky bylo třeba zejména uklidnit. Celý dopis je jinak perfektním popisem právě podoby celé kauzy. A teď si dovolím jednu otázku. Myslíte si, že se tato odpověď ve sborech svědků Jehovových četla? Nemám dostatečné informace, abych mohl říct, že se odpověď nečetla nikde. Co ale vím, tak nečetla. A je dost možné, že o ní většina svědků ani neví. Pokud se v budoucnu dozvím, že se odpověď četla, budu vás o tom samozřejmě informovat. V současnosti není známo, jak vyšetřování pokračuje. Osobně si myslím, že případné odebrání registrace, ke kterému je v současnosti myslím daleko, by zapůsobilo spíše kontraproduktivně. Jak jsem řekl dříve, svědkové jsou celý život připravováni na to, že přijde ze strany lidských vlád jejich utlačování. Zrušení registrace by tak určitě chápali a spíš by to mohlo posílit jejich víru a očekávání konce světa. Každopádně, až se ohledně této kauzy objeví nějaké věrohodné novinky, budu vás informovat. Tak a jsme na konci. I když ne úplně. Ještě bych se chtěl vyjádřit k poslednímu dílu, ve kterém jsem řešil téma svědků Jehovových a vzdělání. Od té doby se ke mně dostalo několik zpráv bývalých svědků, kteří mi popsali svou negativní zkušenost, kdy jim bylo studium zakázáno, v lepším případě vymluveno, na základě blížícího se konce světa. Rozhodl jsem se citovat alespoň jednu ze zpráv. S přihlédnutím k dnešnímu tématu vyšetřování na ní jde vidět, že svědkové sice možná v současnosti neporušují zákon a je problematické určit, zda ho porušovali dříve. Tak jako tak však zásadně ovlivňují životy svých členů, včetně těch nejmenších, kterým je od dětství prezentována v zásadě jen jedna varianta života, ve které je nejdůležitější Bůh a vše další je podružné. Bylo mi napsáno. Dětem u svědků výrazně chybí otevřená budoucnost, kterou většina běžných dětí normálně prožívá. Takové ty sny a přání, jak budu jednou žít, že budu maminkou, doktorkou nebo kosmonautem a tak. Ve smyslu, že zdravé dítě před sebou vidí stovky možností, jak si život svobodně zařídit, čemu se věnovat, jakou cestou se vydat. Zatímco dítě svědků má svou budoucnost už dopředu danou. Kázat a vyhlížet blížící se Armagedon. A to v uzavřené komunitě stejně smyšlejících. Konec citace. Rozloučím se tedy přáním, aby bylo takových dětí co nejméně. Z vlastní zkušenosti vím, že vymanit se z těchto předurčujících škatulek není jen tak. Díky za poslech a užívejte léta.